Premiér trpí bájí volhavosti, vypráví nepravdivé příběhy. A nejskandálnější jsou dvě věci, a to dopravní infrastruktura a dukovany. Tato vláda proto neudělala vůbec nic. A já vám ukážu tady, že v letech 2011, 2012, 2013 a 2014, totiž za čtyři roky, se zahájilo, a poslouchejte dobře, 800 metrů dálnice. Za čtyři roky se zahájilo 800 metrů dálnice. Tady to je, era ODS. Víte, jak to klesalo? A toto je naše. Stavíme rekordních 200 kilometrů dálnic. To je naše práce. Naše práce. A když premiér příští rok bude otvírat novou a jediný PPP projekt, který odpracoval Havlíček, je to naše práce. A pokud ji nevíte, tak když příprava dálnice trvala 10 let, výstavba 3 roky, my jsme to zkrátili na 6 let, výstavba je 3 roky, takže je absolutně vyloučeno, aby tahle vláda nějakým způsobem přispěla výstavbě dopravní infrastruktury. A stejné je to s nádražím. V Praze, Brně, všude, všude je to naše práce, oni se vymlouvají jenom na nás, na Ukrajinu a chlubí se naší práci. Tak bylo by dobré, kdyby konečně předvedli taky něco, něco nového. Nemají nic, jenom lžou.